Vymahači by už brzy mohli být pod dohledem státu, jenže ne všichni. Ministerstvo financí chystá zákon, který by některé způsoby vymáhání dluhů postavil mimo zákon a úřady by je mohly tvrdě trestat. Pokud ale návrh projde, asociace inkasních agentur varuje, že velká část biznisu okolo mimosoudního vymáhání stále zůstane mimo kontrolu. Navíc by prý došlo k diskriminaci těch poctivých. Někteří vymahači dluhů neznají hranice a oběti se brání marně. Jsem důchodce, starší člověk, jsem po infarktu, mám z toho strašné nervy, nemůžu nikam odjet. Tenhle případ vymáhání neexistujícího dluhu jsme vám ukázali v únoru. Podle chystaného zákona by mohla za takové jednání padnout tučná pokuta. Stejně jako třeba za noční telefonáty, zveřejňování citlivých dat, vyptávání v práci či u sousedů a rodinných příslušníků dlužníka. Při návštěvě u mých rodičů, kde mám trvalé bydliště, se vydávali za exekutory a vyhrožovali mým rodičům, že mě udají na policii a nechají mě zavřít. Dostat vymahače pod dohled státu chce ministerstvo financí. Tlačí ho k tomu Evropská unie. Jenže podle návrhu, se kterým rezort přišel, by někteří dál zůstali mimo kontrolu. Nový zákon upravující mimo soudní vymáhání by se totiž týkal jen dluhů, které banka prodala někomu dalšímu. To znamená, i když banka si bude vymáhat pohledávky sama, tak už nebude spadat pod tento zákon. Stejně tak jako pohledávky za energie, za leasingy, pohledávky nebankovních institucí. Působnost zákona odráží požadavky unijního práva, které reguluje jen trh s určitou kategorií bankovních úvěrů. Podle asociace inkasních agentur proto návrh ministerstva nebude znamenat, že zmizí některé drsné praktiky. Předtím varuje i opozice, podle které návrh nebyl dostatečně odborně diskutován. Takže se obávám, aby jsme jenom něco nepřijali, něco tam z toho nevykostili, něco tam naopak nepřidali a aby ve výsledku z toho nebylo to, že my budeme mít něco, co musíme přijmout kvůli Evropské unii, ale co nebude mít ten efekt, který by se od toho očekával. Hlídat vymáhání by měla centrální banka. Za porušení pravidel by mohla udělit až 5 milionovou pokutu. U bankovních a nebankovních společností už Češi dluží přes 3 biliony korun. Za poslední rok se dluhy zvýšily o 181 miliard korun. Objem dluhu, který je více než 3 měsíce po splatnosti, činí necelých 28 miliard korun. Pořád u nás stále platí, kdo se chová méně eticky, tak více vymůže. Proto všechny ty ostatní pohledávky budou oproti těm bankovním zvýhodněné. Ministerstvo financí chce nový zákon schválit co nejdřív, aby mohl ještě letos začít platit. Petra Jaroměřská, CNN Prima News.